Dobrý den, je tady neděle, týden živě, Kuba, já a Bedna. Co to je? Bedna. To je 3D tiskárna, milé děti. Ano, to je takové docela žhavé téma, stejně žhavé jako to uvnitř. Ano, a 260 stupňů to teď má, takže se to radši nebudeme dotýkat. Ano, ano, už jsme to totiž nažhavili a bude to dnešní žhavé téma. No tak se na to hnedka vrhneme, dnes tedy o 3D tisku a to i s praktickou ukázkou, kterou nám provede tato bedínka. Tak nám ji představ. Je to bedínka UP Mini. UP Mini. UP Mini. Z toho asi vydedukujete, že toto je ten malý model. Jsou samozřejmě i mnohem ano, větší. Maxi, samozřejmě můžeme se bavit o těch průmyslových, které jsou velké jak tento stůl a ještě ano. větší. Ale toto je ta bedínka, která usiluje o toho domácí uživatele, ale prosím vás, ne běžného frantu domácího uživatele, ale spíše třeba toho modeláře, fanouška, kutila, elektrotechnika, architekta, který si doma chce pracovat, tisknout nějaké věcičky, ale nechce tam mít nějakou třeba velkou potvoru, tak ten si má pořídit třeba tento malý model. Jo. Hned na začátku můžeme prozradit, co teda takováhle hračka jako stojí, jo. Tiskárna normální, to dneska je za tisíc. Tahle mašinka a na americkém trhu, tam ta cena se pohybuje někde pod $1,000. Mm-hmm. U nás to český prodejce prodává ze vším všudy za 30 000 korun. Ano. Takže z toho je patrné, že to stále není jako ano. jen tak pro každého zábavička. Já jsem chtěl, že to úplně takový ten běžný domácí doplněk počítače asi ještě nebude. Opravdu k tomu potřebujete mít trochu toho fandovství a důvodu si tohleto pořídit. My tady máme teda hotový výrobek, který asi vypadá, že ho přineseš domů a zapojíš. Asi takhle v té komunitě 3D tisku je daleko známější Průša Mendel tiskárna. Ano, to je znamená reprap systém, ano. Kdy si teda tiskárny tisknou sami sebe a tím se rozšiřují. Jaký tam je teda ten základní rozdíl? Ono je to asi patrný, ale hodnoť to. Samozřejmě ty konstrukce se liší, ale dá si říci, že nějak tak všechny ty současné malé tiskárny, které si objevily, dejme tomu, v těch posledních 5 letech, včetně populárního MakerBotu na americkém trhu, tak víceméně vychází z toho reprapu, jo? Protože ten reprap je prostě otevřená hardwareová platforma, tak oni to prostě okopírovali, začali to prodávat, upravili to podle svýho. Liší se to samozřejmě mechanicky, jo? Někde se hejbe hlava při tisku, někde se hejbe podložka, tady se hejbe hlava, tak i podložka, jo? Ale v podstatě, kdybych to odkrytoval tady z toho hliníkového těla a oddělal tomu ty plasty a blikající diody, tak je tam konstrukce, která v principu připomíná ten reprap. Ano, ano. Jo? Mimochodem, plastové díly uvnitř jsou vytištěné taky, jo, takže využívá své vlastní síly. No, z hlediska té ceny a tak můžeme ještě připomenout, že tedy reprap tady se prodává s nějakou, tím, když to dostaneš už vytištěný nebo tak, tak to máš za takhle, 20 tisíc. Reprap si můžeš, tam je to složitější, protože i na Daily Extremu jsem to viděl. Takhle, tím, že reprap je vlastně open source, ano. tak ty si prostě můžeš stáhnout návrhy a sestavit si to zadarmo, jenom vlastně. Potřebuješ ty komponenty. No právě, ale no, pak, tak když to chceš přímo ten model Průša od autora, no. tak on to prodává ve formě školení. Ty prostě jdeš na školení a tam si to postavíš a dostaneš to. A tam to stojí nějakých 20 nebo 25 tisíc, jestli se nepletu. Já, každopádně jsem chtěl jako říct, že kdo je úplnej největší fanda, tak ono to jde postavit za nějakých 10, 12 Ano, ano, tam ta cena někdy začíná na 10, když fakt budeš zhánět to nejlevnější zboží. A bude se teda tisknout. Ano, ty jsi tady ale na začátku ještě řekl, jako, že toto je taková ta tiskárna plug and play na jedno tačítko. Ono to tak vypadá, já jsem si to taky myslel, ale ono to až bedinka. Tak jednoduchý není. Ta bedinka sice je taková hezká, má tady fakt jedno tlačítko barevnou diodičku, která bliká hezky, ale tady to nefunguje jako na tiskárně, na Ingolstovce, že prostě pošlete papír na tiskárnu. No. Respektive funguje, ale tady během toho tisku se může stát hromada komplikací. Já jsem to včera večer, no včera, dneska je neděle, ale točíme v pátek, takže ve čtvrtek večer jsem to donesl domů a v 9 jsem se na to vrhl, že to teda nastavím a za hodinku dám tomu hodinku a pak si něco vytisknu. Jasně. To bude druhá hodinka. No, skutečně první model, který se mi povedl, se mi podařil ve 4 ráno. Do té doby jsem studoval, poněvadž první, co se mi stalo, bylo to, že se mě ucpala tryska v tiskové hlavě a já jsem ji musel pomocí manuálu, který jsem stáhl na netu,
kompletně rozdělit na prvočinitele, vyčistit ty trysky. Představte si, že vezmete ingoustovou nebo laserovou tiskárnu, vezmete tu hlavu a začnete ji rozšroubovat. To asi běžný uživatel nedělá. Ale tak tady funguje nějaký servis a záruka, ne? Nebo... Ano, ale to, o čem já mluvím, toto jsou běžné úkony, poněvadž ta tryska se ti samozřejmě tím plastem zašpiní velmi často. Takže ty k této tiskárně dostáváš i velkou sadu šroubováčku, které opravdu využiješ hned první den. Takže stále to teda... Takže je to, vypadá to jako hezky, aby to v tom bytě vypadalo hezky, ale proto třeba ten průša prodává ty tiskárny včetně toho školení, jo, protože nechce... Má to smysl. Má to smysl a nechce pak řešit ten servis furt okolo, jo, protože tohle fakt musíte umět. Čili já jsem první 6 hodin se v podstatě učil, jak ta tiskárna funguje, protože vy tomu musíte fakt rozumět, jak to funguje, abyste věděli, kde pak ten problém je. Jo. No dobře, dobře, no, tak to máme teda to, jak to teda zprovoznit a poskládat, jak to teda funguje, ale potom, co ta praxe, že jo, chci si teda vytisknout, tak tady se vždycky říká, můžeš si vytisknout, když se ti něco ulomí, nějaký ozubený kolečko v mixéru nebo nějaká součástka. Tak řekněme, že jsem v této situaci, tak co mě čeká? Pochopitelně asi tak jsem materiál si... nachystán, tiskárna taky. Ale materiál je ABS nebo PLA, tady to je kolos ABS, pokud nevíte, co je to ABS, tak to je... No, brzdový systém. Ano, a tak je to termoplastická hmota, ze které je třeba vyrobený Lego, takže tahle hmota uměla má stejné vlastnosti jako Lego, ale jenom chemické vlastnosti, nikoli v konstrukční, poněvadž Lego je monolitická hmota, natavená, vylitá do formy. Tady 3D tiskárny tisknou po vrstvách, jo? Takže když jsem si vytiskl tuhle kostičku po těch 9 hodinách studia, tak ta kostička je vlastně vytištěná takhle po malinkých vrstvičkách, každá z těch vrstviček má nějakých 0,3 mm. Co z toho je to tam plyne? Patrné, ano, je to... Dá se potom škrát. Ano, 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 jako mohl bych to vyšmirglovat, vyleštit, ale je z toho patrná jedna jaksi konstrukční nevýhoda při nějakém zatěžování. Když to budu zatěžovat z vrchu dolů proti těm vrstvám, tak je to pevnost obrovská, je to prostě tvrdý plást. A když to budu zatěžovat takhle, tak jsou to vlastně ty vrstvy. Jo? A já bych to mohl nožem odlomit při větší síle, protože tam ta síla není taková, pochopitelně. No, počítám, že teda to máme teda mechanické vlastnosti, co třeba takové vizuální, jako barvičky. Asi jsou barevné odstíny, jsou už tiskárny, které umí kombinovat více těch zdrojů naraz, takže opravdu můžeš vytisknout ve více barvách. Samozřejmě to ne a 90% z nich to neumí. Jo? Takže můžeš samozřejmě tisknout barevně, ale musíš neustále tedy vyměnit ty zdroje těch plastů. Že? No dobrá. No, ale na začátku tady musí být teda něco, co do toho pošlu jako za data. Že? Ano. Tak ty se získávají kde? Nebo jak to jsou běžné modely, všechny tiskárny podporují formát STL a do něho lze exportovat prakticky ze všech 3D formátů a 3D softwarů, je to naprostý standard. Takže ty prostě si vytvoříš běžný 3D model a prostě otevřeš ho ve softwaru, který je učený k té tiskárně, jako kdyby si otevřel dokument ve Wordu a tam už opravdu klepneš. Připomněl, že jako tady je to další teda stupeň toho, že musíte být trošku nadšení do tohohle a pozor, osvojit si 3D ano. modelování, protože no, to není zase ano i ne, operace. Ano i ne. Samozřejmě, když chcete jako si vytisknout něco vlastního, třeba nějaký obal na nějakou elektroniku, když jste, koupíte si třeba Raspberry, typický případ. Raspberry je prostě jenom deska a vy si to chcete do nějaké krabičky, tak samozřejmě můžete si koupit z internetu nějakou krabičku anebo si koupíte prostě tiskárnu za 30 tisíc a vytisknete si tu krabičku. Ona, ta hmota je pak už relativně levná, takže ta krabička by nebyla tak drahá, i když Raspberry už v tomto směru je docela velké. Takže proto se to, pro tyto případy se to hodí, ale když jste úplná lama, neumíte modelovat, tak si jasně budete koupit 3D tiskárnu, to je první věc. Ale když už si třeba teda koupíte, dejme tomu, tak je tady opět ten americký MakerBot, který, nebo bot, abych mě zase někdo... No, jestli je tam jedno O, nebo... Tak MakerBot, no. MakerBot. Tak on má katalog ThingVerse. To je obrovský katalog 3D modulů od ostatních, který stáhnete v tom formátu STL a poradí si s ním většina tiskáren, takže já jsem dal do toho ThingVerse Cube, vyjela mě tahle kostka, stáhl jsem ji a vytisknul. Jsou tam figurky Androida, takový, makový a zároveň ty modely si stáhnete, můžete si je upravit, protože mají otevřenou licenci. Jo. A
prostě je to... A nějaká softwarová kalibrace třeba na nastavení toho tisku a podobně? Tam je no ta ještě kalibrace... nějaký mezistupeň. No samozřejmě, když si koupíte Ingolstovou tiskárnu, tak ta je prostě skalibrovaná a je tak jako robustní, že tam ona se nerozkalibruje. Že? No, no. Tady samozřejmě, než začnete tisknout, tak to musíte skalibrovat. Po každé ty dopady. No v podstatě, když budeš provádět nějaký velký operace, že třeba odpojíš tu tiskovou hlavu a pohneš s ní, jo, že no, už nebude v té ploze, protože ty vlastně kalibruješ plošinku, na které se tiskne ten předmět s tou hlavou. Jo. To znamená vzájemnou výšku a tak dále. A v tomto případě se tam kalibruje 9 bodů. Měl bys to kalibrovat s přesností fakt 0,1 až 0,3 mm, ale ty samozřejmě nemáš nějaký mikrometr, nejsou tam žádné lasery, které by měřily vzdálenost. No. Čili měříš to třeba tak, že vemeš A4 papíru, ano. Tu protáhneš mezi plošinkou, na které se tiskne, a mezi tou hlavou, sjedeš si je co nejbliž k sobě a když už to moc drhne, tak víš, že jsi dosáhl toho 0,1 mm a pak zkoušíš různé úrovně, kde to třeba víc lícuje, anebo tak. Takže takhle jsem prosím vás... To záleží to zase na několik hodin. To mě trvalo asi 3 hodiny, poněvadž to fakt musíš dosáhnout co nejvyšší přesnosti, poněvadž když ji nedosáhneš, tak ten model se pokazí, ta tryska třeba o něj zavadí a ve výsledku pod 40 minutách se podíváš a tam bude chumel čehosi. Jo. Takže to je velmi takové, důležité. Takové radosti to přináší. No a když teda takhle budeme experimentovat a mít spoustu odpadů, tak kolik nás to bude stát? Co stojí takováhle role tady tohohle toho? Na kolik bude tohle To je strašně složitý. Jako tady toto je role, kterou dodávali k té tiskárně, takže je to zase velký export, tak je to relativně drahý, ale pak jsou prostě role, které jsou zase levnější. Já se přiznám, že ty ceny teď z hlavy nevím, jo. Ale třeba tahle kosička byla relativně levná, těch si můžeš klidně vtisknout 10. A... No, relativně, tak to se ve výře koruny, no, ne, nebo tak nějaká... 100 korun asi. No, asi 500. Ne, nějaká korunka, jo, 2 koruny, ale opravdu teď trošku vařím z vody. Jo. Ale ten tisk sám o sobě jako není drahý. Jo. Jako zvláště vzhledem k ceně ty tiskárny. Jo. Hele, využil bys to doma vůbec, jako ty třeba? Jako... Já se přiznám, že já ne. Poněvadž já bych si vytisknul figurku s Androidem, nějaký dárky, něco by si zkusil, jo, možná třeba něco bych v té domácnosti si vytisknul, ale upřímně řečeno, než abych si tisknul nějaký háček, tak si radši půjdu koupit hezký háček do nějakého Hornbachu a spol. Takže já bych to asi nevyužil. Mně se spíš mnohem více pro toho běžného smrtelníka líbí koncepce 3D fotolabů. Dneska to máš stejný, jako že se tam jako dojdu s tím modílkem a ne, já si vytvořím model, poněvadž 3D modelační nástrojů pro BFU, včetně těch, který běží webovým prožiči, AutoCAD je na 3D, psali jsme o něm loni na podzim, jsou zdarma, jsou všem k dispozici, jsou naprosto blbůzdorný a toho panáčka se tam vymodluje každý a pak to pošleš prostě do té tiskárny, stejně jako když si dneska třeba chcete vyrobit fotoknihu, že jo? Taky nemáš doma knihtisk. Prostě si to pošleš do toho fotolabu a pak ti dojde pošta. Tohle to jo, tohle to je asi... Takže tenhle princip se mě líbí mnohem víc, která, než... Aby, která dává smysl. No. Já sám taky si jako nedokážu představit, že bych tohle to měl doma a několik hodin to ladil a kvůli každé blbosti. Ale právě to, jako to není ani, to není otázka technologického vývoje. Já si nemyslím, jako, že za 10 let budeme mít všichni doma 3D tiskárny. To je nesmysl. Jo. Proč? Já to nepotřebuji. Já upřímně řečeno mám doma ingoustovku, která už je 3 roky zaschlá. Takže já bych nepotřeboval ani ten ingoust. Ten papír nepotřebuji. No, přesně tak. Takže to je fakt jenom pro modeláře a lidi, kteří ví, že na tom budou tisknout prostě velmi často. Jasně, a proto se jim ta investice vyplatí. A ono to bude drahý dále a jak říkáš, jo, když tady budou třeba nějaký tady tyhle ty fotolaby, přidělaby, tak můžou mít kvalitnější tiskárnu s barevnější. Přesně tak, kvalita, třeba, vyšší rozlišení a tak dále, prostě průmyslová výroba a hlavně... Dělat ještě postprocessing, že ti to vyleští, vybrousí a tak dále a hlavně je to ideální pro toho člověka, který si chce udělat 4 modulky za rok, jo, jako prostě, nebo si to vyzkoušet a za 50 korun za 100 si nějaký model. Ale technologicky je to určitě hodně zajímavý a já myslím, že už jsme kecali dost a mohli bychom si to ukázat. Dobře. Jo, tak jak to uděláme? To já nevím. Jo, já tady dáme mezizněvečku. Dáme si mezizněvečku, my se poradíme, ano. Tak už jsme to vymysleli, jak to natočíme, že vezmu kameru a ty to prostě budeš ovládat. Tak. Ano. Asi nejdřív si připravíme tu tiskárnu, ne? Ano. Ta tiskárna je teď propojená klasickým USBčkem, ale spinká nám, tak já ji trošku tady zinicializuji v tomto programu, který je dodáván a je to zároveň tedy takový jednoduchý editor, takže tady vidíte, že jsem si už načetl jeden model, který jsem si stáhl z té veřejné galerie Thingiverse, takže STL-ko otevřelo se, můžu si s ním samozřejmě tady natáčet, můžu si ho
různě upravovat a tak dále. Ta šedá deska dole, to už je deska, na kterou se bude tisknout. Tak, já si teď tiskárnu zinicializuji, takže ona nám zapípá. To nevím, jestli nám veme kamera, je tam tma, ale vidíte, že dole se nám kalibruje, nebo ne kalibruje, ale nastavuje deska a nahoře tisková hlava. Tak. No a teď už je v podstatě tiskárna připravená a já bych tento model mohl klidně začít tisknout. Takže tady je opravdu ikonka print, tak já klepnu na print. V printu mám dokonce výběr kvality. Mám tady normální, vysokou, anebo rychlý tisk. Já dám ten rychlý. Mám tady dokonce i preference, takže mohu tady například nastavit, jak se budou tisknout plné objekty. Ty se nikdy netisknou úplně plně z celého plastu, ale tvoří se tam různá mřížka, jako v nějaké plástvi medu, třeba od včela, aby se šetřilo materiálem. Ale takže uvnitř je to prostě duté a jenom tak ano, nějak... Ano, ano, ale tady v nastavení, ano, a v nastavení si tady můžu určit v podstatě míru té výstuže, dá se říci. Tak, no a teď už bych teoreticky mohl začít tisknout. No a teď mě tady probíhá proces, kdy se mě ten model řeže na vrstvičky a pošle se do tiskárny. To je proces na nějakou minutu asi. Tady tento model se skládá z tisíce vrstev, takže byl by relativně vysoký. Ale jeho tisk bude trvat v tomto případě několik hodin. Ano, tady teda ta hlava, z toho trčí takový malinký tenký cancourek, který asi možná ani neuvidíte, ale možná také jo, je to bílé. Ta bílá čárka oproti tomu černému pozadí a z něho se to potom bude tedy tisknout na tuto desku. Jinak ještě, když se říkáš na monitor, nevím, jestli to diváci uvidím, ale tady teď vidím dokonce v tomhle textovém poli, jak se mě zvyšuje teplota hlavy. Tiskne se při teplotě 260 stupňů. Takže vidíte, že už jsem na 45 stupních, jo, už jsem na 50 stupních a až budu na 260 stupních, tak ten ABS materiál začne pomalu vytékat a hlava se může kroutit a dlouhé hodiny u toho tady nebudeme. Ale ukázal bych vám ještě v detailu jednu věc a tou bude ta hlava. Já ti ji vytáhnu a ukážu ti, abys viděl, jo, jaký je to zázrak. Já už jsem teďka vypl kameru, takže to zase asi znovu zapnu, ale teď bude zase rozžhavená ta hlava, ne? Neměl bys to zastavit, aby těch 150 stupňů, co tam je, aby tě nepopálilo prstíky? Ano. Já to rovnou celé vypnu. Jak tady, to si asi možná všiml, když jsem to natáčel, je tam i teď hodně vytížený větráč. Ten ventilátor to jede neustále, poněvadž ta hlava, tím, že je rozžhavená na 260 stupňů a na té hlavě je hromada elektroniky a i ta elektronika je rozžhavená, takže já se docela divím, že to vůbec funguje, jo, protože opravdu tam ta provozní teplota té elektroniky je vysoko nad 100 stupňů i s tím ventilátorem. Tak, no, tak vy tady zatím zezadu vidíte ano, cívku s tím materiálem a spolu. S materiálem. Jinak, když jsme ještě u toho materiálu, než nám to trošku vychladne, dáme si tu minutku ještě, tak nemusíte tisknout jenom z toho materiálu, je i materiál PLA, velmi oblíbený, to je jakýsi škrob a nějaká laktóza, ekologicky odbouratelný, je to jako ty igelitky v supermarketech, jo. Které se rozloží v popelnici, takže jako pro ekology, ale třeba tisknou lidé i z čokolády, z cukru, protože ty můžeš v podstatě cokoliv, co se dá tavit, jo, se dá vytisknout, samozřejmě s určitými úpravami těch hlav. No. Jo, například biologové tímto způsobem tisknou biologické molekulární struktury. Nebo molekulární, to jsem přehnal, buňky, dokážou vytisknout řadu buněk třeba. Tak, myslíš, že už to bude? No zkusíme to, tak můžeš začít točit. Tak já si k tomu takhle stoupnu a zapínám kameru. Já zkusím, no je to horké jako prasnice, ale já to zvládnu. Takže vidím, tady mám klasický plošný spoj, tak já ho odpojím. Tak, já jsem udělal jednu chybu, ale to nevadí. My tam máme teď vlastně nasazený to vlákínko a i když ho budu chtít vytáhnout, tak já tady musím dát vlastně v notebooku příkaz rozžhav se, abych tě mohl vytáhnout. Ale nám to vůbec nevadí. Ta hlava je tady na tom jeřábu, ale není nijak našroubovaná, poněvadž ona tam drží díky magnetu. Jo, celý tohle těleso je vlastně elektromagnet elektromotoru.
Takže díky tomuto motoru to tady drží. Tady vidíte tu trysku, au, no, ta je rozžehená. A ten vlastní ventilátor. A jak to funguje, jenom ve zkratce. Tady ten elektromotor nám úplně primitivním způsobem protáčí kabel dolů. Jakmile se dostane tady do toho zásobníčku, tak se rozhaví na 260 stupňů. No a pak už vytéká podle průměru té trysky. Čili kdybych tam namontoval jinou trysku, tak můžu samozřejmě ten rozměr ještě upravit. No a to je vlastně celá věc. Jo? Tady mám termočidla, který mě snímají teplotu. A to jsi říkal, že to tam drží jenom na magnetu a no. Přitom se tady hraje na desetiny milimetru přesnosti. Ten magnet je nějak zaaretován. Ano, přesně. Když se podíváš tady do té kulípky, kde to drží, tak tady mám takovou jako aretaci, že se to drží tady, tady, tady a ten magnet je fakt silný, takže jakmile to tam nasadím a přitačím ke stěně, tak s tím můžu hejbet, jak chci, ale prostě to se neposune, jo. Ten magnet je fakt silný už od pohledu. Dobrá, tedy, tak, jsme to viděli. Je to pěkný stroj, no. Je tady vidět ta mechanika pěkně, jak to všechno funguje. V zásadě jednoduché. Několik servomotorků, ta tisková hlava, která se skládá z elektromotoru, jednoduché základní desky, ventilátoru, nějakého počítače a jenom ta žhavící jednotka, no. Ale i to je vlastně primitivní, no tak máte to jako ten ohříváček na kafe, že jo? No, vždycky jako odkapává vosk někde ze svíčky. Přesně tak. Takže princip tiskárny, tři tiskárny tady tohoto, této konstrukce. Je úplně jednoduchý. Až si člověk říká, co na tom stojí tolik peněz. Ta výroba, prostě není to masová výroba. No. Kdyby takovýhle tiskáren vyrobili a prodali milion kusů, jako u normálních Ingolstovek, tak to samozřejmě stojí 4 tisíce. No možná i méně, protože ta hlava je v podstatě jednodušší než trysková hlava u nějakých. No to rozhodně, to rozhodně, to rozhodně. No. Že tak, no. Je to zajímavý. Ano. Myslím, že jsme to krásně představili, rozebrali, jak z hlediska toho, jak to opravdu vypadá, jak jsme se jí zamysleli nad použitelností, tak a teď je to na vás, řekněte nám vy, co si o tom myslíte, diskuze pod článkem je k tomu jako stvořená. No a my se zase uvidíme za týden, v týdnu živě, zase na nějaké úžasné jiné téma. Ano. Ahoj.